Druhé téma, které zdánlivě nesouvisí s demisí Petra Nečase jeho vlády, ale sami uvidíte, že ano, je, dámy a pánové, téma řešení povodní. Pan ministr Kalousek říká, že jeden z důvodů, proč má vláda pokračovat, je mimo jiné to, že je třeba řešit povodně. Já musím říci, že na včerejšek byla dohodnuta schůzka hejtmanů s povodněmi zasažených krajů a předsedy vlády. Já chápu, že premiér včera podával demisi. Nicméně očekávám, že co nejdříve dojde k setkání členů vlády, byť v demisi, těch, kteří mají na starosti řešení povodní, a hejtmanů a také zástupců města a obcí, protože nesmí být přerušen kontakt a spolupráce na řešení následků povodní. Místní samosprávy, krajské samosprávy a státní administra podle našeho názoru zvládají otázku následků povodní, ale je potřeba některých rozhodnutí na úrovni vlády, byť vlády v demisi, a my chceme koordinovat s vládou v demisi přípravu podkladů pro řešení následků povodňových škod. Myslím si, že je to věc, kterou bedlivě sledují ti postižení lidé a určitě je zajímá mnohem víc, než to, jaké trafiky si pánové nadělují, kdo chce jaké korito, kdo chce být nebo nechce být teď předsedou vlády směrem k Občanské demokratické straně. Takže vyzývám také vládu v demisi, aby okamžitě zahájila jednání s krajskými samosprávami a se zástupci města a obcí a nadále jsme koordinovali tu povodňovou pomoc a odstraňování následků škod na území České republiky. Děkuji.